OK boys, jdeme hnedka k věci. Tohle je nový update. Jenom tohle. Díky tomuhle novému updateu dostali lidi, co mají AMD, novou funkci k nastavení přímo ve hře. A to je AMD Anti-Lag. Přímo AMD nám o tomhle napsali dokonce menší článek, jakože k čemu to je a co to přesně dělá. Plus tu máme i graf, který nám ukazuje, jak moc to zlepšuje vaši latenci ve hře, kterou musíte mít v CSku opravdu dobrou. A jak můžete vidět, ty rozdíly tam jako určitě jsou. Tenhle update nám taky přidali jeden úplně novej command, který má ve jméně slovo VAC. Takže už jsem si říkal super, něco se děje, jenomže bohužel podle všeho je ten command jenom na odesílání příspěvků na webové stránky ohledně VACbanu. Takže tady pro nás jako pro hráče nic moc zajímavého. Aby jsem řekl pravdu, tenhle update mě trošku zklamal, protože jsem prostě čekal něco víc a já bych řekl, že je snad úplně každý, protože když jsem se koukl na Reddit, co na to lidi říkají, tak jsou fakt zklamaný, protože čekali operaci, jako například já, i když jasně, operace bude asi za delší dobu a přidávat jí teď by moc nedávalo smysl, ale i tak přidat nějaký například nový mapy, nebo například ten Overwatch, aby jsme mohli i my posoudit nějaký cheatry, které ale bohužel zatím furt testujou a nevíme, jak dlouho jim to bude trvat. Dostal jsem takovou velkou novinu ohledně Steamu, že Valve dostali nabídku od Microsoftu, protože chtějí koupit celou platformu Steam, a to za 16 miliard dolarů. Bohužel hodně lidí si tuhle zprávu dost poupravilo a psali to všude možně, jakože se to děje a je to real, ale jak to tak vypadá, nic není potvrzený. Jediný, co se zatím potvrdilo, že v roce 2023 líknul nějaký e-mail, kde se píše právě o možnosti zakoupit právě Steam. Ale aby jsem řekl pravdu, i kdyby chtěl Microsoft koupit celý Steam, tak mu ho Valve podle mě neprodá, už jenom kvůli tomu, že z otevírání beden mají ročně 1 miliardu dolarů, plus Gabe rozhodně není člověk, co by nějak nutně potřeboval peníze, protože si podle mě žije dost v pohodě život se svýma skoro 4,5 miliardama dolarů. Takže i kdyby Microsoft měl zájem, nebo jim to nabídnul, pošlou je, no víte kam. Já hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to Smídovi, Axovi, Kanetrixovi, Šišmonovi a Vegimu a taky Dčkovi za členství Top G. A uvidíme se zítra. Zatím čeko. Čus.